Zdravíčko, v minulém díle jsem si tady kle, jsem si založil pískovnu, těžebnu na písek a nechal jsem tady v tomto motoru asi 8 kbelíků lávy, jestli se nepletu, na které to vytěžilo to, co vidíte, čili asi jednu vrstvu, necelou písku. A ta je tady, jestli je to teda tak, myslím si, že ano, pokud tam, no, myslím si, že jo, že to odpovídá jedna vrstva prostě. Takže tady mám natěžený výsledný písek a žádná sláva teda, takže vidíte, že kdybych fakt chtěl takhle velkou díru udělat opravdu až na dno, tak jedna ta vrstva sežere, jo, asi skoro celý plný ten 8 kbelíků, 8-9 kbelíků lávy. Takže bych musel mít zajištěný slušný přísun lávy. Chtělo by to kopat u nějakého lávového jezera. No ale dnes se podíváme na další už vlastně, co se týče buildcraftu, tak jsme viděli, že existují motory, které jedou na uhlí, na dřevo a na pevné věci. Tady ten motor Combustion Engine, ten jede na kapaliny, viděli jsme, že jede na lávu a ukážeme si teďka jakoby nejlepší možné palivo v buildcraftu, což je palivo, fuel, a to se vyrábí z ropy, která se musí vydestilovat. Tady zrovna ropné jezírko je, takže bych zkusil tady si udělat menší ropný těžní věc. Takže pojďme na to. Dám si tu pomocnou kostku a já tu mám nachystané nějaké ty věci. Budem potřebovat pumpu, kterou budu pumpovat tu ropu ven. Takže tradičně vyjíždí sosák. Na rafinaci ropy na palivo je potřeba tohleto refinery. Refinery postavíme přímo na pumpu, takže pumpa do ní bude pumpovat ten oil. A výsledný potom materiál se dá odebírat odkudkoliv, takže odkud to vezmeme? Vezmeme to asi z boku, aby mi to hezky prostorově vyšlo, přemýšlím. Tady bychom vytahovali tu výslednou kapalinu a ještě to bude potřebovat napájení, které bude muset běžet, takže obojí dvojí, ten, kam to dáme, dobře, takže napájecí trubka, Kinesis Pipe nějakou potřebujeme, 80 RF by asi mělo stačit, protože ten stejně víc než 80, myslím, nevyrobí ten motor. Zkusíme teda tady, jo, je schopen přinášet 80 RF. A řekněme, že bychom to dali třeba tady a tady, tak to je napájení pro ty dvě zařízení, pro pumpu a pro refinery. A napájet to budeme tady touhle věcí, tím, jak tomu říkají v buildcraftu, to není Stirling Engine, Combustion Engine. Takže si vezmu Combustion Engine, vezmu si i trubku na vodu, protože to bude třeba chladit, a vezmu si i čerpadlo. Tak. Ono to nějak nemá zvuk, že bych to... Jo, má, zase mám stažený já jenom, v pořádku. To tu zatím necháme. Takže máme Combustion Engine, spalovací motor na kapaliny, který to bude napájet. Já si myslím, že když ho dám... Aha, on se neotočí, jo, protože výstup z něj musí být dřevěný. Takže potřebuju ještě dřevěnou Kinesis, protože na, co to máme, tady nemáme nikde, cobblestone wooden fluid, takže tady mi někde taky není, nemám vůbec, wooden transport, cobblestone transport, fluid, transport, fluid, nádrže si sem připravím,
to by zatím mohlo stačit, bude se mi hodit klíč a to zatím by mělo být vše tady a já fakt nemám a noc se blíží, takže dřevěná měla být tady někde, teď přece ten motor musel být napojený přes dřevěnou hajtu uprostřed, jasně, tady mám wooden kinesis pipe, tak jo, tak to můžu taky sebrat, když už tu jsem, takže tak, dřevěnou jsem si sebral, takže tady bude muset být ještě dřevěná přípojka, kam to šlo teďka zase, cobblestone fluid, cobblestone kinesis, wooden kinesis, to je on. Takže dáme tady třeba dole, takže tady bude dřevěná a teď by se k ní už, ale teď by se k ní ten motor měl už připojit, tak výborně. Takže combustion engine, no a tím pádem do combustion engineu ten bude napájet tyhle dvě věci, jasně. Dokonce to nějak svítí, což je divné. Zajímavé, něco tady aspoň opticky svítí. Jak vidíte, něco to tu osvětluje, přitom nic ještě neběží, žádná elektřina tu není, ale je tu světlo. Takže to bychom jsme měli, tohle bude napájet ty dvě věci, tohle bude rafinovat a tak dále. Takže ještě potřebuju dřevěnou tekutou trubku, wooden fluid, kterou budu vytahovat z toho třeba tady z boku, budu vytahovat to výsledné palivo a budu ho dávat tady do těchto téhle nádrže, každá nádrž má 16 belíků, takže to je 3x 16 belíků se tam vejde a ještě potřebuju, a to jsem si asi nevzal, abych potřeboval redstoneový engine, kterým bych právě poháněl tu dřevěnou trubku, abych s ní vytahoval ty věci, takže to ještě budu potřebovat, no a taky ještě budu potřebovat. Ne, nebudu, to budu dělat kbelíkem zatím. Dobře, takže redstone engine tady nemám. Tak si skočím teleportačně na základnu. Blik. Tady jsem si vytahal ještě další bedny tam zevnitř, aby už byly tady venku, abych už je neměl uvnitř tam v té místnosti, takže tady jsou ty přírodiny všelijaké. A tady by mohl být, je tu redstoneový engine, tu je. A to mi zatím snad stačí, takže zase hop, teleportace k písku. A zapojíme tady. Já ho zatím ani nebudu vlastně, ono to zapojím, ale ještě ho nebudu zapínat. Dáme mu tady lever, kterým ho pak zapneme a ještě páčky si myslím, že mám někde. Nemám, zase jsem si, to jsem si myslel, že jsem bral. Tak ještě tady, to je torčka, co? Páčky to nemám, fakt ne? Ha. No jo, no, tak hold, vyrobíme. No, takže a jednu páčku tady, kterou budu zapínat tady ten motor, tak. Takže to bychom mohli, tady to bude fungovat, tady to bude nabírat a tak dále, pracovat. To by mohlo fachčit, OK. Takže vezmu kbelík, vezmu jednu tu ropu, kliknu na motor, takže teď je v něm jako palivo jeden kbelík ropy a pustím ho. Tím bude napájet čerpadlo. Čerpadlo čerpá, jak vidíte, tam jsou takové dvě sekce, do kterých on teda čerpá to čerpadlo, čerpá tu ropu a jak je to napájené dál, tak tady se jo, vyrábí, tady ty dvě věci se začnou hýbat a tady se objevuje už výsledné palivo. Nahoře je vidět, jo, že to žere asi 100 RF, no ono to vlastně, vidíte, kolik to teda vyrábí. Vyrábí to 30 RF na tu ropu. Takže ta trubka bohatě stačí, protože cobblestoneová přináší 80, takže v pohodě. Ale tím pádem 30 RF není nic moc.
Takže to běží dost pomalu, tady ta rafinerka. Ukazuje to, kolik je toho v ní, neukazuje, jenom že se ze dvou vyrábí ta. Poměr je, že z jednoho kbelíku ropy se vyrobí kbelík toho paliva, je to 1:1, nevím, kolik to ale spotřebuje energie na tu jednu výrobu, a tady to začne vytahovat jakoby odzadu postupně tu louži ropy, to vytahá. A tady zatím nemám zaplý ten motor, takže vlastně nevytahuju z toho zatím ten výsledné palivo, a to zůstává tady. Takže když to teď zapnem, tak to začne čerpat výsledné palivo semka, alespoň uvidíme, kolik ho je. Zatím jeho 450 milibakitů, 460 a tak dále. Mohl bych udělat zase stejnou věc jako tady, to znamená dřevěnou pipu, která to bude vytahovat odsud a posílat do tohohle motoru, jo, trubkou, a tím pádem by to samo sebe pohánilo, protože by to vyrábělo palivo, které by napájelo zároveň ten motor, který napájí ten výrobník paliva. Teď to zhaslo, zajímavé. Ale já nechci, protože do toho motoru se vejde 10 kbelíků paliva. A až bych to chtěl vypnout, tak bych to vlastně zůstalo tak, že tady v tom motoru by bylo 10 kbelíků paliva, což by byla hrozná škoda ho pak vykopat a to palivo se z něho ztratí. Takže já jsem si teď říkal, že prostě jsem tam ručně odsud naberu kbelík, až tady bude kbelík, zatím je tam, že 0,7 kbelíků vlastně. Tak až tu bude kbelík, tak ho tady ručně přendám do toho motoru. A tím pádem v něm nebude v tom motoru nikdy víc než jeden kbelík paliva. Otázka, jestli to vyjde aspoň na jeden kbelík, ale zdá se, že by to mohlo vyjít, že jeden kbelík té ropy surové, jo, už pomalu dochází, stačí na výrobu tolik energie, aby z toho byl jeden kbelík paliva. Snad. To palivo má podle Wikiny, ale Wikina u Buildcraftu je dost zastaralá, a tvrdí, že to palivo má 9x větší výkon, že se z něho vyrobí 9x víc elektřiny nebo energie, toho RF, redstone fluxu, takže se vyrobí 9x víc než z té samotné ropy. Takže to by se mělo vyplácet výrazně to převádět. 980, no ještě kousek tady už bez tak nebude, no to jsem zvědav, jestli to neskončí těsně. Jo, je tam kyblík, už tam je 1000 milibakitů, takže už je tam aspoň kyblík. Takže dobré, tady to za chvilku se zastaví, protože tomu dojde palivo. Jak to tu vypadá, tady zatím je toho ještě až. Ale až se to zastaví, takže tady máme 1100, takže já vezmu kbelík, kliknu pravým a máme kbelík paliva. Jo, fuel bucket. Hold shift. Aha, pěkné, takže 60 RF vyrobí. Tak to je fajn, teď vyrábíme 30, jo, a protože jedeme na ten oil, na ropu, a už jsme dojeli, tak už nevyrábíme nic, ještě jo, ještě tvrdí, že má 30, ale s tímhletím palivem, žlutým, s čistým palivem, to podle bude vyrábět 60, čili dvakrát tolik, což by mělo pak rychleji teda i tady pracovat. Takže tady už není elektřina, zastavilo se motor, takže tady to nespracovává, jo, netěží a tak dále. Takže teď tam šupnu klik, dal jsem tam klasické palivo, výstup je 60 opravdu, a to je dokonce víc, než to dokáže asi spotřebovat, protože se tady plní ten vnitřní, jo, ten motor má vnitřní úložiště, kam ukládá ty RF, a zdá se, že teda jich vyrábí tolik, že to nestíhá, těch 60 to nespotřebuje ani. Takže uvidíme. Akorát, že se nám to zahřívá, vlastně mi dochází. Takže budu muset ještě dořešit, kvůli tomu jsem měl to druhé čerpadlo a všechno, že tady budeme chtít vyrobit někde nekonečnou vodu a zařídit chlazení té věci. Takže vyrobíme konečnou vodu, když tady bude, si to můžu zatím naznačit, tady budou trubky, cobblestone fluid by mohlo stačit, jiný asi ani nemám, tady mám nějaké ještě jiné fluidy,
to je Kinesis, ta žere 80, vyrábíme 60, takže to je v pohodě, ta má jenom 10, jo, dobře, takže jo, takže tady bude potom napojená trubka, kterou tam bude ta voda docházet, k tomu bychom dali dřevěnou trubku, ne, z čerpadla vlastně není třeba dřevěná trubka ani, čerpadlo to vytahuje pod tlakem, z té se to nemusí dřevem. Dobře, takže tady dáme čerpadlo vlastně. Jde to? No, mohlo by, to je vlastně celku jedno. A tohle čerpadlo bude čerpat vodu. Vodu, kterou tu zatím ještě nemáme. Ale už se na tom pracuje. Takhle, ještě to radši, že bych to ještě o jedno radši níž, když to jedno, ta voda může být klidně tady, to by ničemu, dobře, tak ji dáme tady, ať je to takové, nevím jaké, tady dáme zpátky písek, tak a teď to musím naházet teda vodu, dřív než jsem, jak to vypadá s teplotou, 128, ojojoj, tak já to vypnu na chvíli, tak, jak to tu vypadá, tady už je zase další kbelík převedený, a já si tedy skočím pro vodu, kde je to tak nejblíž, asi zde. A budu vyrábět zase nekonečný bazének. Zde třeba. A zde. Teď můžu brát zprostředka. Ještě sem, už se to spraví celé, jo, tak. Takže máme a teď mi stačí, trubkou už to je propojené, akorát to teda teď chce propojit elektricky, aby byl napájený, to znamená zase nějaký ten Kinesis, cobblestone Kinesis, takže mi jde o to propojit to, bude to takhle, půjde, tak. Takže mám to napojeno, jo, všechno, veškerou energii, kromě energii pro tu dřevěnou, no to jsem se trefil, do ropy jsem si skočil. Kromě energie pro tu dřevěnou trubku, která vysává výsledné palivo z toho refinery do sem, do těch tanků, do nádrží, tak všechno, celé to běží na tenhle motor. Ten motor má tady rozdvojku, roztrojku, takže jedním fousem napájí tohle čerpadlo, napájí rafinérku a zároveň ho tohle čerpadlo zásobuje chladící vodou. Takže můžeme zase jet. Ten, jo, ten je tlustší, ten paprsek, protože tady jde víc teďka energie, ale zatím, jo, pořád tam ještě přibývá energie, jo, voda už v něm nastupuje, fajn. Vyrábí 60, vody je dost, takže to jede a vyrábí těch 60 víc, než celý ten systém spotřebuje, protože tady stále přibývá, přestože je to rozvedené cobblestone Kinesis pipama, které mají 80 RF, takže to úzké místo není, trubky to zvládnou přenést všechno, co vyrobí ten motor. Dřevěná Kinesis, tu asi teďka nemám, abychom se na ní podívali a takhle nám to neukáže, ale ta by měla taky v pohodě přenášet, co to ukazuje, 16 000 RF, 12, 13, to ukazuje podle mě, kolik je tady, ne? Ne. Takže to má taky nějakou zásobu, že se do toho vejde 16 000 nějak uložit, zajímavé, až to bude plné, tak co? Tak nic, to má 16 000 RF, to nevím, proč by dřevěná ta ukazovala takovéhle číslo, dřevěná trubka, no budíš. A tady je zatím stále ještě dost toho, jo, toho paliva, takže pohoda, tady furt ještě přibývá, takže teď jsme prostě velkoryse na dimenzování všeho dostatek a můžeme celé to, tady už je teda 1,6 kbelíků toho paliva výsledného, tady pořád ubývá, ale vidím, že teda z toho bude ještě spousta materiálu, takže to tu můžu nechat běžet
A ještě teda teď můžu vzít další kbelík, ještě pro jistotu, že tu 1,7, zase teda sebereme kbelík a ještě ho tu přihodím do toho motoru. Takže v motoru teď je kbelík, skoro dva kbelíky paliva. No, takže to tu teď může běžet veselé a bude mi to tu vyrábět, jo, vyrábět palivo. Když se tohle zaplní, celá ta nádrž, tak tady to přestane, tady se zaplní i ta trubka, zaplní se i tady ta část v té rafinerii a ta se zastaví a přestane fungovat. Jinak stejně ještě je to divné, že ta rafinerka teda, protože ty pohybující se čepy jsou modré a oni barvou naznačují, jestli má dostatek energie. Kdyby byly zelené, tak to je optimum, že má dostatek energie a jede na nejvyšší výkon, ta rafinerka. Teď jsou modré, to znamená, že nemá dostatek energie. Přitom ovšem, jo, tady se ta energie dokonce hromadí, že je jí víc, než to spotřebovává, se zdá. Vyrábí, jo, aspoň tak se to tváří. Nevím, jestli teda není nějaký problém s tou dřevěnou trubkou, že ta třeba nestíhá tolik přenášet, ale je to divné teda, že to má málo energie, když to vlastně teda nebere všechnu energii, kterou by mohlo. No, nevím teda, kde vzniká teď teda to úzké místo. Ale budíš. Tady je vody, jo, už to chladí, jo. Teplota je na 100 stupních, se drží. A na to, aby ji udržel, tak spotřebovává vodu. A zdá se, že ji spotřebá rychleji, než je schopna to čerpadlo tam dodávat, že by. Nebo ono vůbec ne, ono nedostává ani energii teďka. Jo, teď si čerplo zase trochu. Což tady se neprojevuje. Pak bych musel dát možná nějakou lepší trubku tady, protože ta možná nestíhá teda. Cobblestoneová, ta má teda 10 milibakitů za tyk a to možná nestačí. Takže bych si udělal nějakou lepší. Lepší trubky jsou potom stounové. Když si dáme pípe, tak když se podíváme, my chceme stone fluid 20 milibakitů. Jo, to je stone. My máme cobblestone, ten má 10, takže kdybych udělal stounovou, ta má 20. Další by byla kvarcová, co má 40, nebo železná, a pak je zlatá, ta má 80, no. Možná bude třeba použít zlatou. Já jsem si vzal nějaké, mám kaktus na ucpání, mám zlato a mám sklo, takže z toho vyrobím zlatou. Jo, a mám i krafťák, takže krafťák, zlato, sklo a cactus a možná ještě i furnace bude třeba, takže si tady třeba hodím furnáce, bonifác a furnác. A ve furnácovi si jednoho kaktusa, nemám něco, tyčka by mu mohla stačit na jeden kaktus. Si převedu kaktus, mezi tím si postavím ještě i crafting table, ve kterém si udělám zlatou trubku, nebo 8 zlatých transportních a jednu z nich si převedu na... Aha, to nestačilo, tyčka je málo. Tak to je vtipné, tak dvě tyčky, tak jsem ji spálil zbytečně. Ne, tak stačila jedna, nevím proč. Tak jo, teď mám kaktus green, který vrazím ještě do krafťáku a vznikne mi pipe sealant, který dám společně s zlatou trubkou a vznikne mi golden fluid pipe 80 milibakitů, čili 8x výkonnější než tady ta trubka, kterou tu teď mám. A jak to tady vypadá teda, jo, fakt, voda je pryč, takže se mi to přehřívá, takže tady bude chtít dát, pokud je to tím teda, že nestíhá trubka, tak tady dáme tu zlatou fluidovou, tak, a co teď, jo, už to tam teče, a co tady, ano, výborně, jo, už se to tu plní, teplota klesá, takže jo, takže je tam nějaká 80 stačí, evidentně 10 nestačí, takže ještě do budoucna zjistit, kolik stačí, jestli stačí 20, 40,
ať se tam nemusí dávat ta zlata. Tady už je teďka 2,6 kbelíků toho vytečeho paliva. Tady to rafinuje, tady to všechno běží jak má. Ten motor je zelený, to znamená, že má optimální teplotu 100 stupňů, kdy má nejlepší jakoby efektivitu. Tady pořád je ještě kbelík a půl asi, hádám, energie, akorát teda mě teda zaráží, že ten běží tak pomalu, ta rafinerie, že nemá dostatek energie, no ale budiš, cobblestone a kinesis pipa. Mohl bych tam zkusíme to, ještě jo, já bych zkusil, že udělám ještě stoneovou teda pipu. Stony nemám, takže si jich 8 vyrobím. Vypeču si 8 kamenů a to je kinesis. Na kinesis je potřeba redstone. Dal jsem si redstone, vzal. Takže si vyrobím teďka nikoli v cobblestone, ale stone transport pipe. Což mi stačí 2 stony a zase jich to vyrobí 8. Jo, ještě sklo budu potřebovat. Ale to mi asi dá se vyměnit. Ještě ho mám, že bych tam až jako naposled potom rychle podstrčil ještě vypet sklo. Mělo by to jít, no uvidíme. Nechci plýtvat tím uhlím, já jsem hrozně šetřílek. Takže vyrábíme. Ropy je tu, jak vidím, ještě fakt spousta, takže z toho by mohlo být hodně paliva. Ale narazíme právě na věc, kterou díky tomu, že jsme série pro začátečníky, takže se snažím hrát jenom s minimem módu pro začátek, to znamená s Buildcraftem a Tinker's Constructem, což říkám hlavně pro lidi, kteří přišli k sérii později. Zatímco ti, kteří přišli od začátku a jsou to ti praví věrní fanoušci, jsou tím otravování, chudáci, musí to přetrpět. Ti, kdo přišli později, to jsou ti špatní, kteří tu nejsou od začátku, tak ti to mají se servisem, že jim to budu připomínat co a jak. No, odbočka. Takže, jelikož jsme pro začátečníky, blablabla, tak jedeme jenom Buildcraft a Tinker's Construct, pokud možno, no a Buildcraft vlastně nenabízí žádnou nádrž. Tohle je jediná nádrž, kterou, pokud vím, která v Buildcraftu je. Vejde se do jedné, se vejde 16 kbelíků, celkem já tu mám 3, takže to ukazuje 48 kbelíků. A ta nádrž se nedá přenášet. Nedá se přenášet plná. Když ji vykopu, tak její obsah se ztratí. Takže neexistuje, když ji tu teďka narafinuju teda spoustu toho paliva, si vyrobím, tak ho nemám odsud moc jak odnést. Po jednotlivých kbelících to můžu nosit, takže budu mít inventář plný kbelíků a půjdu někam si přenést takhle, jo, ten tank. Nebo můžu vzít z Tinker's Construct to, co je v peci, ta nádrž na lávu, tak do ní se vedou 4 kbelíky a dá se přenášet, takže tou by to šlo. Ale teoreticky s tím autoři Buildcraftu vůbec nepočítali. Oni prostě opravdu ten Buildcraft jako takový, ten mod, že jo, každý ten mod by měl fungovat i samostatně. A když by byl samostatně Buildcraft, tak opravdu není rozumný, jednoduchý způsob, nebo jak to nazvat, pro přenášení kapalin. Musel bych tu buď teda zase čerpadlo a dlouhatánskou trubku a někam si to třeba přečerpat v základně, kdybych u základny něco chtěl, nebo nosit v belících. V podstatě nic jiného tu není. Takže pak právě vynikne, proč mít více různých módů, protože další módy přinášejí jednoduché způsoby, jak přenášet, dělají přenosné nádrže, které umožňují přenášet daleko jednodušeji kapaliny. Ale já teda zkusím se držet opravdu jenom teda Buildcraftu a zkusím přistoupit na hru a vyzkouším si, jak to je vlastně myšleno, jak by to šlo nějak, jako kam se s tím dá dostat teda. Uvidím, jak dlouho, než mi rupnou nervy teda a šáhnu po nějakém jiném modu. Tady jsem si chtěl kdysi ten písek rozstavit. Zkusíme to zase tyčkou. Potřebuju, aha, no, to vypadá, že to nestihne. Naštěstí druhá tyčka pomohla, jo. Tak. Takže si vyrobíme cobblestoneové tentokrát, teda stoneové ty trubky. Zase jich to udělá 8. A já jich tu budu potřebovat, řekněme, hlavně nahoru, že a to vlastně potřebuju celé, takže stejně, no, 2 zatím bych tu dal.
dvě, z toho mluvení to vypadne, protože jsem si nenachystal tak redstone, takže dáme tu stone pipe, která tak a máme 160 RF to přenáší, což je teda mnohem víc, než bych měl potřebovat. Takže teď mám dvě stone, které dáme sem, čerpadlo a rafinéria. Tak, no, ukažte, no, vypadá to, že to má hrubší ten, a co ten, co čerp, co on, jo, už to nestíhá plnit, už, tak jo, už něj ubývá ta, takže ano, teď už se veškerá energie spotřebovává a tady, jo, barva už se změnila, už je to světlejší, ještě to není zelené, ale jak je vidět, je to schopno sežrat víc, a už je to dokonce zelené, takže už to žere naplno. Teď to jede, není to úplně zelené, ještě to přechází do modra, takže ještě kousek by to chtělo. Ještě by se dal připojit třeba další motor tady z boku a, jo, a živit to ze dvou motorů, aby to jelo naplno. Tady už je pořád ještě dost toho. Tady už máme skoro 5 kbelíků. Takže pohoda, dobrý. Takže ano, bylo to v těch trubkách, je třeba je dimenzovat teda více. Chce to ty stounové, aspoň ne ty cobblestounové. Tady to stačí na to čerpadlo, asi ta spotřeba vody není tak vysoká, aby tohle čerpadlo potřebovalo napájení přes tu výkonnou trubku. Tam stačí ta cobblestounová. Tak, voda tu je, všecko běží, palivo se vyrábí, takže já myslím, že pro dnešek stačí. A nechám to tu běžet, uvidíme, kolik to vyčerpá. Tady furt jsme ještě skoro nic nevyčerpali, to všechno, že jo, jedna kostka, pak bude jedna kostka té paliva. Takže 48 kostek se vejde do toho, do té věže, do toho tanku. A to zdaleka ještě asi nebude celá to jezírko. Takže uvidíme, mohlo by to být docela hodně paliva, uvidíme. Dalším potom krokem do příště, abyste se případně mohli těšit, tak bude to, že chci celou tady ten kopec celý dát pryč, vytěžit ho pomocí té quarry, pro kterou si právě vyrobím teda to palivo, takže palivo si pak sem donesu, postavím si tu quarry a abych si tu udělal plošinu pro stavbu domu, tak tuhle tu věc chci dát pryč, ještě se teď podíváme, aha, on je to docela velký kopec, zkusím ještě vylézt nahoru, se to ještě načítá, kdybych to chtěl opravdu celé, no, tak to je projekt, to asi celé teda nedám, pryč, z toho by byla teda spousta dirtu, spousta hlíny, tady to by se všechno načítalo, a nemám teďka Optifine. Tady to všechno by šlo, celý ten kopec, kdybych to chtěl extrémně fíhat, tady by se to muselo, aha. No, ještě, že mám tu brzdu vlastně padací. No, takže celý kopec ne. Jak vidím, já jsem tak měl nějak povědomí, že je menší. Že jenom tak za barákem se tyčí, ale on se teda tyčí víc. Ale v zásadě pořádný kus toho kopce bych tady, hlavně řekněme, že tady tu část, bych teda zkusil skopat pomocí quarry. To bude příště, proto už jsem si přetahal ty bedny, tady už v tom mém přístřešku nic nemám. Tady už nic není, akorát torčky, dole pak je kopalisko, takže tohle všechno půjde srovnat na tuhle výšku teď, ve které jsem, takže tady tu část co nejvíc bych chtěl stěžit, tak uvidíme, kolik to sežere paliva a času. Takže to by bylo pro dnešek ze série o modovaném Minecraftu pro začátečníky. Mějte se.